Byla to doba obrů. A zemi vládli dinosauři, jako jsem já. Ale tohle nejsem já. Tohle jsem já. Doktora. Pokácet strom a hotovo. Jo, taky mám hotovo, tati. Pokácím strom, jo, a pak možná zkusím. Aha, dobře. Tati, fakt jsme ze stejného vrhu? Mému tátovi všichni vzhlíželi. Byl to ochránce smečky. Ale já byl ten nejmenší. Připravený? Můžeš. Tak jo. Nebyl jsem připravený. Jo. Teď už jsem. Stačilo. Nemohl jsem tušit, že celý můj svět čeká změna. Najednou bylo mým úkolem ochránit rodinu a vést smečku v tom největším dobrodružství naší doby. Letos v prosinci uvidíte dobrodružství tak skutečné, že se ocitnete přímo v něm. Putování s dinosaury ve 3D.